Ahoj, ahoj, tady je Rajneesh. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu. Na měsíc který? Na měsíc leden 2021. No je tohle to vůbec možný? Je to možný. Nechce se mi tomu ani věřit. Nechce se mi věřit, že jsem přežil tenhle rok. Nechce se mi ani věřit, že vstupuju do toho dalšího. Možná to máte podobně. A nechce se mi tady dělat zatím žádné shrnutí toho uplynulého roku, protože vlastně co tady jako lze shrnout a nechce se mi ani přát nic zatím. Držím se toho momentu tady a teď a tak asi to teď nechám a vytáhnu radši kartu. na měsíc leden. Co budeme řešit? No, tady ta karta chce ven. Pomocná ruka. No, vyjde ho. Pomocná ruka, princip nahoře, láska k práci, princip dole. Budování, fantazie, jako syntéza, výsledek, pomocná ruka. To je hezký. No takhle, kdo by nepotřeboval pomocnou ruku, tak si říkám, ten horší scénář je, když potřebujeme pomocnou ruku. Na druhou stranu, není tak úplně špatná zkušenost říct si o pomoc, když potřebuju. No ne. Já třeba tenhle měsíc poměrně dost žádal nahoru o různé druhy pomoci. Přijde mi, že to člověka trošičku trénuje jako v tom nebýt tak jako sebestředný. Jo, že ta sebestřednost je někdy v tom, že si vlastně hýčkáme jako tu svou nedotknutelnost, to, že všechno zvládneme sami a podobně. Teď ta pomocná ruka mi říká, no tak trošičku slev ze svých očekávání na sebe sama. Já neříkám, počítej s pomocí druhých lidí. To je něco jiného, jako to je, že se vyhýbám z odpovědnosti, jo? Když si řeknu, ten druhý mi určitě pomůže. Když si to takhle řeknu, tak to není úplně OK. Když požádám o pomoc, ten druhý mi ji přislíbí a dá mi, je to v pořádku. Ale ten moment, kdy tam jenom kalkuluju s pomocí toho druhého člověka, to už je něco jiného. Láska k práci jako princip nahoře. No, oni z nás totiž chtějí vymačknout trošičku víc té lásky k tomu, co děláme. Ne nutně k tomu, co rádi děláme. Rozumíme si? Láska k práci. Je to jako téměř budovatelské, už s tím budováním dole. Já myslím, že ty, kteří vyrostli v komunismu, to tam někde mají, jakože, no to snad nemůže myslet ani nenaražníš vážně, že tam je ta negativní konotace, ale to budování jako princip dole tady je ve smyslu, že je skutečně potřeba něco vybudovat, něco nového, nějaký nový koncept třeba, nebo nový způsob žití. Je to potřeba udělat. A vy to víte. A už na tom i nějakým způsobem pracujete. A láska k práci, tam je sesílána proto, abyste do toho, co děláte, do toho, co budujete, vkládali víc ze sebe, víc ze svého srdce. Aby to nebylo, že jako z nutnosti to teda dělám. Když teda nemůžu dělat to, co dělám rád a musím jít dělat tohle. Cítíte ten rozdíl kvalitativní? Jo. Fantazie. Tím se mi rozvine ta fantazie. Když musím říct, že jsem tuhle v noci ležel a v posteli a měl jsem dojem, že naproti mě sedí maličká císařovna z Nekonečného příběhu a otvírá dlaň a vnímá to zrnko písku. Je to ten moment, kdy vlastně vyzývá k Bastiana k tomu, aby měl víc a víc přání, protože tím nádhernější bude fantazie. Takže takhle nějak by se měla i ta fantazie rozvíjet. No, tak co ještě? K lednu. Je to takhle všechno? Nebo ještě je potřeba něco? Už mi nic nechodí. Tak to takhle nechám. No a my se pojďme podívat do výkladů. Co vám karty vinčují do prvního měsíce toho příštího roku.
Melíraci, já vás zdravím. Mi připadá, že mám nějaký šišatej stůl, což je úplně nepravděpodobný, ale přijde, že mám šišatej stůl. Tak, mám tady připravený telefon, na který mám, je to na Shenshu věžbu, což je poslední dobou moje oblíbená, ke které se často obracím. A bohužel nemám ji fyzicky, takže to si budu muset ještě asi chvíli počkat, než si na ní vydělám. Nicméně, podíváme se, jak vám Shenshu věžba pomůže nebo poradí pro měsíc leden. Malý výsledek. To není moc optimistický, když v Shenshu věžbě člověk nikdy neví. Když harmonie není harmonie. Když dohromady neznamená být dohromady. A tady si poradím s Google překladačem. Protože si nejsem tak úplně jistý, co tím chce věžba říct. To už je i na mě nějaký moc poetický. Vždycky mě překvapí, jak málo. Anglicky umím. Vzhledem ke smělosti, jak můžeš stát se prázdným. A dál. Postupující a ustupující musíš, měl bys hlídat, strážit, aby konec přišel alespoň s malými výsledky. Že když harmonie není harmonie, když dohromady není dohromady. A tamto jsem už zapomněl. Prostě musíš strážit, aby konec přišel alespoň s nějakými výsledky než žádnými. Bez pevnosti v tobě nebo v tom, v co děláš, žádná pevnost přijít nemůže. Potřebuješ závazek, lojalitu. A lidé tě budou podporovat. Potřebuješ určitý odstup a jasnou vizi. Nebo nic nevzejde z tvých rukou. Uvnitř sebe potřebuješ být celistvý, než dokončíš něco venku. No, tak není to úplně optimistická věžba. A pak tady máme pomocnou ruku a zdá se, že teda pomocná ruka nepřijde dřív, než si tu pomoc radci dají sami. Chce se mi tady napsat krakům malé výsledky, tak si to tu napíšu. A tak jako u ostatních znamení vytáhnu kartu Tarotu svatého grálu, kterou si přečtu, nebo přečteme. Jde o to, že mi chodilo tentokrát věžby číst a z nich pak jako vykládat. Jakože to, co je psáno, je dáno. Nevím, proč mi to tak přišlo, je to tak. A zajímavé je, že přece jenom je to Tarot. A při tarotu nám tady pořád dokola padají jako karty, a to ty balíčky míchám, jako no, nenom tady na kameře, ale dvojka mečů, což už nevím, u kterého to bylo znamení, ale je to velmi podobná věžba vlastně, protože vy jste ten nahý rytíř tady, zraněný rytíř, který jako je v agonii z toho, že mu jeho bratr, rytíř, nepomůže proti tomu, který tady ho trestá. Ale může si za to sám, protože šel s velkými ambicemi do toho boje.
nezhodnotil svoji situaci, nezhodnotil správně svoje zkušenosti, přecenil se, měl moc odvahy, upřednostnil odvahu před jistou životní malostí a vytrvalostí. A to, co je nejtěžší na té kartě, je, že on vlastně viní toho rytíře, který mu nepřichází na pomoc, protože jsou spřízněni rodinnými vazbami a ten rytíř musí ctít rytířskou přísahu a nemůže přispěchat na pomoc jemu, musí pomoct nejdříve jakési ženě. To se tam dočteme konec konců. A v každém případě jeho situace je nezáviděhodná a přesto nemůže z ní nikoho vinit, ani nemůže vinit svého bratrance z neloyality. Dobře, ale pojďme si to přečíst. Takhle to zní moc zoufale. Na cestě vedoucí z města stojí na křižovatce rytíř, protože ta kniha to popisuje tak jako v klidu. Já to tam mám jako Dívám se na nahého muže. Aha, na cestě vedoucí z města stojí na křižovatce rytíř, což je tady ten rytíř, ano. Dívá se na nahého muže sedícího na koni, kterého zbyl protivník. Rytíř má tasený meč, ale jeho chování je váhavé, toho vzadu. Zde se nový templářský rytíř setkává s novou zkouškou. Před okamžikem byl požádán o pomoc bezbrané ženě, kterou pronásledoval černý rytíř, jenž se jí chtěl zmocnit. Nyní, když se chystá jí vyrazit na pomoc, vidí bratra rytíře svázaného a svačeného, kterého by je protivník ostnatou větví. Který úkol si vybere? Pomoci svému bratrovi nebo jít za svým přirozeným sklonem pomoci bezbrané? V artušovském hledání grálu se tato zkouška přihodí rytíři Borsovi, který spatří svého bratrance pana Leonela, zajatého a mučeného právě takovýmto způsobem, zatímco na něj volá nějaká žena a prosí o pomoc. Bors se rozhodne pomoci dámě, ale v běhu události se odvrátí od svého příbuzného, který není sto vzít v potaz jeho kruté dilema. Zkoušky tohoto druhu měly za cíl ukázat dodržování rytířské přísahy, přednostní obhajování rytířských hodnot i před povinnostmi vůči rodině nebo přátelům. Obtížnost kráčení po zvolené cestě, kde se testuje hloubka loyalty, může vyvolat napětí. Pnutí mezi přátelstvím a láskou oproti touze být věrní přátelství nebo zvolené cestě může vést k vnitřnímu konfliktu a pochybnostem. Hledač musí v tomto bodu své pouti usilovat o všem, ve všem o rovnováhu a vyváženost. A klíčová slova jsou disharmonie, dočasný klid, kompromis, váhání a potřeba analyzovat. Chtělo by se říct, traci, malé výsledky? O ano. Ale spokojte se s nimi. Pokud nemusíte, nevyrážejte do boje, ale strašte svoje malé výsledky. Takový je poselství. Ještě mě chodí, nevím proč, vyplynula mi tady na mysl vzpomínka na léto, kdy jsem byl stanovat spolu s Čivovkou a Mánkou, která jako hlídačka moc nepomohla, protože v noci, když do stanu vlezla nutrie a ukradla mi žabku a ukradla mi čepici, tak Amáka ani nehlesla. A já jsem si v tu chvíli uvědomil, že Čivava není jako hlídací pes. A ten, kdo hlídá, jsem já. Já si můžu říct tisíckrát, že je hlídací pes, ale není. A tady mi tu přijde něco jako podobného, jakože přeceníte schopnost, nebo přisoudíte schopnost někomu jinému, kdo ji nemá, navlečete na něj odpovědnost a pak se divíte, že jste neuchránili, co jste uchránit měli, takže je to ovrácení jakoby odpovědnosti sama sobě do svých rukou za situaci, kterou
řeším. Takže nikdo vám nepomůže. Ani ten rytíř, ani ten, na koho se snažíte přehodit odpovědnost za jakési pohlídání výsledků. No. Nic moc, co? Ale pořád lepší aspoň nějaká rada než žádná. Tak uvidíme v únoru. Mějte se.